Yeah, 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 You can be my heart, you can be my love. Yeah. Mám obzrát Evropo 2, když jsi veselá, 31 let v éteru, kdo to dneska udělá? Bylo to tak magické, když jsi se éterem vlnila, když jsi mě vzala pod křídla, tak si mě sem splnila. Milá Evropo 2, dovol, abych ti popřál, aby tě lidi poslouchali. Na slovo. Čau Evropani, pozdrav z Mikulova, vám posílá David Kover. Všechno nejlepší kladu. Ahoj, tady Kuba Ryba z kapely Rybičky 48. Chtěl bych Evropě 2 popřát jen to nejlepší k 31. roku fungování. A pamatuj se, Evropo, my ještě nejsme starý. Za nás zasazu vám přeju všechno nejlepší k narozeninám. Já jsem dneska shodou náhod zjistil, že Evropa 2 je jenom o rok a kousíček starší než já. Vy jste oslavili kulatiny loni, no a je slavím letos. Tak si to pořádně užijte, ještě jednou všechno nej a mějte se skvěle. Čau! Ahoj, tady Leny, chtěla bych Evropě 2 popřát všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, ať se vám daří tak jako doposavať. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Evropo 2, hodně štěstí, zdraví. Přeji kapela Miraj, mějte se krásně, máte... Máme dva členy, kteří mají přes 30, dva členy, co mají pod 30, takže ve finále máme úplně stejně, jsme vrstevníci. Čau, Belo! Senáři, čus! Ahoj, milá Evropo 2, zdraví tě kapela Like It, která ti přeje všechno nejlepší k tvým narozeninám. Přejeme ti, abys nám hlavně pořád tak krásně a hlavně dlouho hrála. Ahoj, já jsem Anabel a přeju Evropě 2 všechno nejlepší k narozeninám. Ahoj, my jsme opět a Radeček. A chceme popřát k narozeninám Evropě 2 věrný fanoušky, hodně dobrý muziky. No a my nevíme, Evropo 2, kolik slavíš let, ale určitě už hodně, protože jsme tě poslouchali už jako malí prckové, ale pořád za tu dobu prostě to lidi baví poslouchat Evropu 2, což je super, že tak dlouho prostě jedeš na vítězný vlně, tak ať to trvá dál. Přesně tak. Mějte se všichni krásně. Ahoj. Čau. Naše milá, drahá, Evropo 2, za celou kapelu Činasky ti přeju všechno nejlepší k narozeninám. Happy birthday to you, happy birthday to you. Ahoj, já jsem Marcel a chtěl bych Evropě 2 popřát k narozeninám, jen to nejlepší. 3, 4. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Evropo. Dvě. Hodně štěstí, zdraví. Všechno nejlepší Evropě 2 k narozeninám. Mějte se krásně, hrajte dobrou hudbu. A ať se vám daří, ať vás poslouchá hodně lidí, ať z toho mají radost. Všechno nejlepší. Evropa 2 je prostě fenomén, je to kouzelný svět, který je s váma již 31 let. Děkujeme, že jste s náma i vy. Milá Evropo 2, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám a chtěl bych se tě jenom zeptat, když už jsi tedy o rok starší, to seš Evropa 3. Some people, it's your boy Michael Wiles. I just want to wish Europa 2 a very happy birthday and I hope you have a good 31st. Peace. Drahá Evropo 2, všechno nejlepší k narozkám. Bohužel kapela je v karanténě, takže jako jsem si musel tady najít jako jiný spoluhráče. No, ale oni ti to taky přejou všechno nejlepší, ne? Že jo? Jo, všechno nejlepší. Ahoj, tady Rodan a já bych chtěl Evropě 2 popřát všechno nejlepší k jejím 30. narozeninám. A i přesto, že já jsem na tomhle světě výrazně kratší dobu, tak Evropa 2 bude jednou provždy na startu mý kariéry, takže vám přeju hodně štěstí a hodně posluchačů. Tak takhle neuvěřitelně jsme spolu slavili před 17 lety v Lucerně. A já vám k těm letošním narozeninám přeju, aby se nám takové večery co nejdříve vrátily. Spoustu posluchačů, super moderátory, skvělou muziku, zkrátka... Ať vám to všechno dál klape. Mějte se.
Evropě 2 přeju k 31. narozeninám ty nejlepší posluchače. Ty už má, ale nikdy jich není dost, takže na těch dalších zapracujte. Všechno nejlepší. Hey guys, it's Tiggy Hawk and I wanted to wish Radio Europa 2 an amazing birthday. I hope you have a great day and here's the next year. Mwah. Milá Evropo 2, k těm tvým narozeninám ti přeju, aby si byla i nadále v tak skvělý kondici, jako se ti to povedlo doposavat. A kdyby si zařídila, aby v podobném rozpoložení a módu byli všichni, kteří tě tady hýčkají, kteří si tě rozmazlujou, bylo by to víc než skvělý. Tak všechno nejlepší. Ahoj, tady Peter Aristone, Evropo 2. Chci ti popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám. Ahojte, to je Karine a chcela bych sem popřát rádiu Evropa 2 k narozeninám veľa dobré hudby. Hey, this is Lorenzo from Sonder. Wishing Radio Europa 2 a great birthday. Have a fantastic day, guys. Čau, my jsme Poetika a přejeme všechno nejlepší k narozeninám Evropě 2. Mějte se hezky a hrajte skvělý kapely, jako jsme třeba my. Jo, přesně tak. Čau. Ahoj Evropo, všechno nejlepší. 31. No, tak 20 už to není, viď? Ale co, 31 dobrých. Co, když mě bylo 31? To jsem jednou tak... Evropo 2. Právě tady je Jabko na vaše zdraví a přeju vám krásné narozeniny a hodně posluchačů, kteří budou pařit na vaši hudbu. Takže ať je Evropa 2. Čau! Evropa 2 slaví už 31. narozeniny. No tak co jí popřát? Já bych jí chtěl popřát jedno, aby byla pořád v dobrém slova smyslu tak drzá, protože to je skvělý. Protože to, co uslyšíte na Evropě 2, nikde jinde neuslyšíte. A podle mě to bude i tak dál. Tak držím palce a drž se Evropo 2! A měj tak skvělý speaker, jako máš. Hi guys, it's Lauri from The Rasmus. I wanted to wish Radio Europa 2 a happy 31st birthday. You guys have a good party. Takže čau, tady Pokáč a rád bych popřál všechno nejlepší. K narozeninám té nejlepší Evropě, což není Evropa ani jedna, ani tři, ale je to Evropa 2, tak se mějte fajn a ať vám to dál hraje. Ahoj, tady Mikael, zdravím Evropu 2 a přeju jí všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdraví, štěstí a lásky, ale hlavně hodně mladé perspektivní muziky a miliardu spokojených, mladých, ale i starých posluchačů. Mějte se a ahoj. Milá Evropo 2. Milá Evropo 2. Přejeme ti všechno nejlepší k tvým 31. narozeninám. Ano, jsi o rok starší než já a o 10 let mladší než Tomáš. No, pojďme si říci, že jsi už taková pořádná milvka. Je pravda, že máš spoustu dětí. No je to tak a spousta dětí jistě ještě přijde. Ostatně jedno, evropácké, už tady je. Je to tak. Co ještě popřát? Já bych popřál, ať to vysílá ještě aspoň rok, protože je potřebuji prachy. Tak všechno nejlepší. Taky. Hello, this is James Harris here, wishing everybody at Evropa 2 a wonderful happy birthday. Všechno nejlepší. Evropa 2.